Krásné uvítání. Tu už jdeš do moderátorského důchodu, ne? Dobrý večer. Já jsem si taky všimla, že lidi jsou prasata. Jo, takový jako líní, špíny, třeba jako vy, že jo? Nebo vy, ano, přesně vy, nebo já. Jo, to je dobrý, že jste se přihlásila. Ne, každý je ochotný to o sobě říct, já taky ne, ale já jsem si toho všimla díky tomu, že jeden dánský startup vytvořil spodní prádlo, které nemusíte prát několik týdnů. A ty vole, tš jo, bestseller, všichni to objednávají, že jo. Prostě už se toho prodalo za miliony, když to teďka říkám, možná už za miliardy. Ale jak to jako funguje, jo, prostě, prasata. To spodní prádlo obsahuje stříbro, který eliminuje bakterie tvořící zápach, jo, což je samozřejmě cool, ale to asi není úplně všechno, jo, ruku na srdce nebo kamkoliv chcete, jo. Ale co třeba barvy? Jo. Jakože barvy jsou taky důležitý. Kdyby se to prádlo vytvořilo třeba z kůže chameleona, jo, aby se přizpůsobilo prostředí, tak by třeba nikdo nepoznal, že ho na sobě máte měsíc. Jo, i když některé barvy by najednou přestaly být sexy, že? Třeba jdete na rande s holkou, která má červený kalhotky. Asi víte, že dneska nezaskorujete, že? Kluk s hnědým prádlem, tak to víte, že nechcete zaskorovat už nikdy. Ale lidstvo prostě vymýšlí hrozně divné věci. Jo, já teďka, co mě trápí nejvíc, tak to je madrace s paměťovou pěnou. Znáte to? Ty vole, to je peklo úplný, jo. Se rozejdete, že jo, chcete zapomenout. Vyhodíte všechno, vzpomínky, fotky. Máte pocit, že už by mohlo jako všechno skončit, že může konečně nastat ten mentální restart, ale hnete si na tu postel s madrací krávole, nic nezapomíná. Jako proč, jo? Že napíše o mě paměti, nebo mi to bude každý večer vykládat. A jako i všem, co se tam promítnou, že? Všem těm one night standům. Já se jako bojím, kdy u mě bude chtít přespat matka, jo? A hlavně, jak to bude vykládat? Teď všichni víme, že když dva říkají historku, že je to pokaždé jinak, jo? I když je to ta samá historka. Jako já se bojím, že když tu madraci třeba naseru, jo? Na, je důležité říct, naseru, tak, že mě pak pomluví, jo? Že si to jako vymyslí. Ale třeba u některých věcí mi to jako fakt nevadí, jo? Že mají nějaký charaktery, třeba, asi to jste si všimli, že mám hezkou řasenku. Děkuju. Jmenuje se Better Than Sex. A jo, jo. Zejména teď, když jsem sama, tak je to rozhodně lepší než nic, ale já si myslím, že spolu nějakou dobu vydržíme, jo, protože sice nádoby neumije, ale zase nemusím jezdit k její matce, že? A když dojde střelivo, tak prostě vyměním za novou a pohodex, jo. Ale já teďka trávím hodně času s kamarádkama, protože těma single, že, taky mají čas. Jako v mým věku už je to trochu probraný, jo, upřímně, místy víc, ale i oni mají problémy, jo, stejně jako vy, lidstvo, jsou taky v prdeli. A třeba jedna ta moje kamarádka je single, bydlí u babičky, což babičce je líto, že jo, se bojí, že holka zůstane na ocet, navíc už by ráda, aby vypadla. Tak jí říkala, hele, tak ale prostě toho kluka to nemůžeš hledat v baru, jo, tam jako to štěstí nepotkáš, jo, tam není ten pravej. A kámoška říká, a kde ho mám jako hledat? A babička říká, no tak v práci, ne, tam určitě někdo dobrý bude v práci. A kamarádka říká, no jo, ale já pracuji v baru, jo. Ale, nebo druhá, jo, taky úplně v háji, říkala, tyjo, já jsem teďka byla u gynekologa, to víte, ne, doktor, a teďka on mě jako vyšetřoval, a jak mě vyšetřoval, tak celou dobu u toho vyšetřování nadával na uprchlíky, na přistěhovalce, jo, to je to samý, ale nadával furt na cigány, na bezdomovce, i když mě vyšetřoval prsa, furt prostě nadával, jako co to je za doktora? Teď já jako říkám, tyjo, tak to je fakt doktor na piču, že? Ale já prostě, jak se snažím, jak vkusné publikum,
Ale já, jak se snažím dát lidem tu naději, jo, tak vím, že čekáte ode mě nějakou radu, jak ten život zvládnout, ale přesně, jak říkala moje babička, dala bych ti 100, ale nemám, jo. Tak, sorry. Dík.